Venku už máme podzim a to znamená, že se u nás můžete stavit na zbrusunové menu, které je plné podzimních chutí. Na předkrm vám určitě doporučujeme tatarák s modrým sýrem, kapary, kornišonky a konfitovaným žloutkem. Připravili jsme si pro vás polévku z podzimní zeleniny, konkrétně boršť s uzeným jazykem, pečeným zelím, zakysanou smetanou a koprovým olejem. Jako rybí pokrm pro vás máme filet ze sumečka, z milče s konfitovanou zeleninou, šafránovou omáčkou, plančetou a černým kořenem. Na podzimní menu jsme si pro vás připravili farmářské kuřecí prso s nakládanou dýní, divokou brokolicí, mrkvovým pyré a silnou kuřecí omáčkou. Jako hlavní chod našeho podzimního menu jsme si pro vás připravili grilovanou angus síčkovou s gratinovaným bramborem, uzeným celerovým pyré, kadeřávkem, červenou řepou a šípkovou omáčkou s portským vínem. Jako sladkou tečku jsme si pro vás připravili ořechový dakás s hruškovým mus, ostružinami a lísko ořeškovou zmrzlinou.